Teď! Vigule! Justin Vigule! Vigule! Justin Vigule! Hej! Justin Vigule! Rapa, cirkus! Panovi Dominik vystrčil. Mami hodil do mobilu ten mobil. To skáče. Asi ne stovku, ne. To je... Au, ono. Au. Já nehraju, já jsem natáčí, tak to mě mrdáte. To je celý ten špinavý. To si ho vezmete, kurva. Ježiš. Hálo, říká, že si to vezmete. Říká, vezmete. Ježiš. No tak jedem. Tak jo. Takže holky a děvčata. A kluci a blbčata. A teď budeme tady kopat, jo. My vás naučíme kopačkovat. Takže teď. Co? To nedělejte na trenéra. Jo, toto dělejte na trenéra, toto. Pojď hrát, blbečku. To je fotbalování, hoši. Ty buď ticho. Ahoj. Kam to otřene? Bola kam to otřene znovu. To je blbec. Ježiš. Zase další blbec. Když vás to sere, tak udělejte normálně. No, to neumí. No, to je bodlec, že jo? Lidičky. To je úplnej blbec. Wow, úplně blbec je on. No, to se mi tak se to kopalo. No. Já při to nic nevidím. To nepůjde, no, blbeče. Jo, tak dobrý, teď jdu kopat jak na zápase. Tyčka, blbečku. Dále, že to vůbec nepřekopne. No. Co? Nepíšeme to, jak kdy byl kopne. No, podle něho. Můžeme tam napsat, jak kdy byl kopne. Tak to bylo těsně vedle. Můžeme tam napsat, jak kdy byl kopne. To bylo těsně vedle. Nebo jak to dva debilové kopou. Jo. To už není. Ve vodě máš to. Jo, nevadí. Teď vás naučím fotbalovat. Ty krásu, když to znápíš. Ukáž se, ukáž. Jo, dám si celý. Je to ale umím. Jo, ne, neumíš vůbec. To je sík. Oprt vedle, ty vole. Joj. Jo. Jo, hlavně žádný žena. Já přijde ty mžišky než tam. Jo, to je. To bolí. A co ti jako bolí? Pardon. Dominik mi zhodil. Uvidíte. Au. Ještě. Ty kráso, nenatočíme to. Vidíte? Jo, když to tam hodil rukou a teď vám ukážu, jak se fakt fotbaluje. Já jsem to špinavý. Chci vidět. To tak chci taky. Už 4 minuty do natáčíme.